Ladies and gentlemen, welcome. Jsme tu u druhé části vaší nové oblíbené série s názvem Realcraft. Ano, dlouho jsme přemýšleli, jakou sérii dát vlastně vedle Lord of the Rings, protože můj stříhač a já jsme se bavili o tom, že Lord of the Rings nebyli Pán prstenů, neboli The Kingdom of the Rings. Náš server je sice super minihra, super hra, výborný mod, ale chce to i trošku něco živějšího, nebo teda zase něco jiného. Proto jsme se rozhodli pro Realcraft. Samozřejmě jsme se ale dlouho přemýšleli, jestli ještě nedat něco dalšího, a proto se můžete těšit v příštích videích i na nějaké té hororovky, jako třeba Resident Evil Village, nebo třeba Outlast Trials, nebo další indie záležitosti, u kterého se můj stříhač doslova posere. Vytvoříme server, nový server, a musíme rychle dostat se k cíli, protože náš cíl je jednoduchý a prostý. Získat dobrý věci, v tom smyslu, že Flint Steel, doma je toto, najít nějakou vesnici a to bude náš hlavní cíl. Schovat se někde u vesničan. Já doufám, že něco takového najdu a že budu v pohodě. OK, takže rychle potřebujeme štěrk. Štěrk. Nevidím štěrk, vidím houby, co s houbama. Vezmu si je. Jdeme hledat, musíme hledat fakt dál, musíme tady i hned najít štěrk, nějaký dobrý věci a ho nemocu vypadnout. Kámo, já jsem se spawnul zase na nejlepším místě, čum, kde jsem. Štěrk? Easy. Co to je? Leď do prdele, prosím, leď do prdele. Vůbec si mě nevšimej. Tak, štěrk, flint, máme flint. Čum na to, normálně jedu jak démon. Jedu jak démon, potřebuji shooter. Tady byl, ne, někde. Tak, shooter. Roztřískni to. Paráda. Teď potřebujeme tyčky. Kámo, vidíte jak jedu? Jedu jak drak. Normálně tyčky. Tak, uděláme si flint and steel knife. Teď potřebujeme tady toto. Posekáme trávu, kámo, sekač jak svině. Vento. Semínka. Potřebujeme hodně lana. Tak to využijeme celé tu kudličku. A few moments later. Tak, máme lana. A teď můžeme udělat si sekírku, jestli se správně pamatuju. Yes. Kámo, čum na mě, nejsem rychlík. A teď můžeme posekat strom. Sice pomalé, ale bude to. To nevím, co se stalo. Co se stalo? Nevím. Chci znova. Mně se tak tohle nejvíc kulká, bo viděli jste to? To spadlo, vole, jak tým dvě věže. Kámo, čum! Prásk! Hele, ale to funguje klasika, ne? Počkej, co? Jak z toho udělám prkna? Hej, tak tohle je docela vojeb. No to snad ne, já fakt potřebuji pílku na to. No jistě. Uděláme si dva knajfy. Tak, umři! Umři. A kam já teď půjdu jako? Když jsme u toho. Hele, počkej, už mám málo toho. Už mám málo vody, jak se napiju? Počkej, já jsem se sice napil, ale já mám nějaký efekt, thirsty. Jako žíznivé, jo? Tak kámo, já se napiju vody a Bodec mi napíše, že jsem žíznivé, ne? Jak si vohřeju jídlo? Počkej, já fakt potřebuji, jak udělám crafting? Jak se napíše crafting cable? Počkej, crafting, no a jak ho udělám? Buď to ze dřeva, anebo ze dřeva. Skvělý. To je blbost, to je největší blbost, co jsem kdy viděl, ta hra, ten mod. Mně je zima nebo něco, mně se zdá takové jako... Ne, pište do prdele. Vem to a zdrhe, to hejzlu. Hele, tohle to je safe.
Yuki Club, tak to není safe, ani vohovně. Co to lítá? Co to je? Co to je? To se mi nelíbí. Potřebuje najít tu vesnicu. Dnešní plán je najít vesnicu. Ještě zkusím mít chvíli, ale nechci, aby to dopadlo zase jako v prvním díle. Co to je? Co to je? No nic, schováváme se. Co to dělá? Jale, co to dělá? Hele, tamhle... Ježíš, tam něco chodí! Au! Ježišmarja! Zakopat se, rychle. Pec, no to si děláš prdel. 2000 years later. O, už se rožíná. Kámo, jdem, run. Run! To je rychlý jak svíňa, ne? Tání do ajzlu, rychle do voda. To zpomalí. No, a ten nefunguje bácek, ne? No jistě, vole. Píča, co, na co jsem zasklíkl. Jdi do prdele hru, jak se tam mám teď jako vrátit? OK, každopádně vážení dámy a pánové, trošku neplánovaný konec, OK. Je pravda, že jsme museli dělat menší střih, protože jsem tady chvilku mlátil do nějaký klávesnice, a teda chci říct, příště potřebujeme donate goal na novou klávesnici. Kurňa, každopádně, pokud chcete další epizodku, dám vám úkol, musíte tady být aspoň 10 lajků. Jestli tady bude aspoň 10 lajků, tak příští epizodku natočím a přidám si tady minimapu. A jestli mě někdo bude psát, že minimapy to hrajou jenom trpáci, tak mi vylište tvoju velkou díru, protože já za tohle nemám nervy. Tady mě zabije i posraná bucha, vole, která mě dá nějaký plague, vole, a CC, bucha CC, ukousne mi fanfulínka, vole, potom na mě přiletí nějaký střáb, vole, a potom mě kousí jaká mrcha z vody. Každopádně to bylo vše. Dejte like, odběřte komentář a já jdu na pivo.